Hezký den, vítám vás u dubnového speciálu magazínu SuperApple.cz. Dnes se podíváme na něco opravdu velmi důležitého a uvedeme si na pravou míru věci, které se o nás, uživatelích počítačů Apple, velmi často říkají a nejsou vůbec pravda. Nejvíc můžete slyšet argument, že uživatelé počítačů Apple jsou vlastně jenom tupé ovce. Tupé ovce, stádo, které dělá věci, které by normální lidé nedělali. Kupují si drahé počítače jen proto, že mají na sobě jablíčko, jen proto, že jsou jiné, jen proto, že jejich guru Steve Jobs řekl, že jsou nejlepší. Já bych rád tohle uvedl opravdu na pravou míru. Není to tak. Uživatelé Apple nejsou tupé ovce. Podívejte se na mě. Používám počítače Apple již několik let a žádné deformace na sobě nepozoruji. Že o žádných ovcích tady opravdu nemůže být řeč a věřím, že i všichni ostatní to máte stejně jako já. Takže Steve s vámi a hezký den. Naschledanou.